Násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 18, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napište, kolik hodin zbývá do zahájení vysílání televizního pořadu. Vidím tady nějaké vysvětlení, ale nejlepší je Matýskova tabule, takže tohle si nechám od něho vysvětlit. Tak. Je právě 16.00. Čili 16.00 na ciferníku, to jsou 4 hodiny odpoledne, velká ručička nahoru, na 12. malá ukazuje přesně na čtyřku. 16.00, 4 hodiny odpoledne. Tak, pořad začíná v 19.00, takže se ty hodiny posunou asi jak? Velká ručička, až to všechno oběhne, bude znovu nahoru, protože 19.00 je celá hodina, ale malá ručička bude posunutá směrem k sedmičce, protože 19.00 je 7 hodin večer. Tak a teď to posunutí. Zbývají jedna hodina, dvě hodiny a třetí hodina. Zbývají tři Hodiny. Tak to bych docela pochopil. Další je právě 16.15. Takže už není celá hodina. 16.15. 15. to je čtvrt. Čtvrt na pět. Čili 16. to nebude přesně na čtyřkůt, protože uběhlo již 15 minut, tak i ta malá ručička bude kousek posunutá. Pořád nám tu začíná... 18:15, tak se podíváme, kde to bude. Čili, až to všechno uběhne, tak tady je 15, tady je 15, velká ručička znovu bude ukazovat na čtvrt. Ale malá bude posunutá tady z toho místa za čtyřkou na místo za šestkou, protože 18 je 6 hodin odpoledne. Tak, jak to bude vypadat? Zbývá. Jedna hodina, druhá hodina. Zbývají dvě hodiny. Bezva. Takže tohle bylo vysvětlení a kdo jste to pochopil, můžete se pustit do následujícího cvičení.